Posloucháte ranní honičku. Katie nám tady já. A my tady prostě. Je výborné, ty úplně jsme to tady rozpařili. A my tady máme na poslední vstup teďka našeho hosta Lukáše Rejmona. Ahoj slečny. Luky, prosím tě, co se to tady natáčíš celou dobu? Já už tě tady sleduju nějakou dobu s telefonem v ruce. 2 sexy kočky. Ty tady něco natáčíš a někam to posíláš, nebo co? Pak to šoupnu na internet. Já se musím... Rychlý prachy. Každopádně, Luky, my se budeme věnovat tobě, ty jsi prostě náš dnešní host a je to o tobě. No a my jsme si řekli, že bychom se docela tak jako zeptali na Mě tělo. to vždycky totiž zajímalo. My víme teda o tobě, že jsi homosexuál. Buzik. Bože, buzík. Homosexuálně uráží. Dobře, Jo, tak jako, takže buzik, jo, to je A co třeba bukva? zásadní informace. Nejsem kaštana takovýhle, takže Jasný. buzik je lepší. Takže dobře, tak my víme o tobě, že jsi buzík. A mě by vždycky zajímalo, jestli to platí v těch buzíkovských párech, takhle to mám teda říkat pro tebe. Jestli je tam jako mamka a taťka. Samozřejmě. A já jediný tady to schvaluju, protože tak by to mělo být, protože jsou pak ještě nějaký jakoby buzici, kteří to mají rádi, jako že se střídají tady ty role. A já prostě jsem jenom zapřísáhlej táta a prostě chci být táta a nechci být máma. A věříš, že jsem to na tebe i typla? Teďka mám teda nohu přes nohu, takže myslím, že... Neroztahuj, ale... Já nebudu Sharon Stoneová v základním Jasné, instinktu. Jsi oholený, je mi to jasný. Každopádně, Luky, mě by zajímalo, protože samozřejmě žena muž, to je nekonečné téma nadlouho a váže se k tomu spousta jakoby i různých vtipných historek, například takových i trapných lží a tak. A jak to funguje mezi váma klukama? Jsou opravdu taky takové ty v podstatě věty typu nic se neděje, lásko, na velikosti nezáleží a blablabla, nebo to čistě platí jenom mezi chlapem a ženskou? Jak to Ne, u nás je to úplně to stejný, třeba nic se neděje, když mi tady to někdo řekne, třeba můj přítel nějaký, tak já hned jakoby to řeším, že se něco děje, protože to vím, že se něco děje, prostě tam musí být nějaký problém, i když je něco všechno OK. Ale já to třeba říkám, když chci, aby se mě na to zeptal. Víš, takový miláčku, děje se něco? Nic. Aha, dobře, tak mi to řekni teda. No, a to je naše oblíbená ale je důležitý, že věta. Už vydali ten slovník, jako žensko-mužský, že už chlapi ví, že když se nic neděje, tak se děje vždycky něco. Co se u tebe naposled třeba dělo? A nedělo vlastně. No právě, to je ono, to neděje. A u tebe, Katie? No, já to mám podobně. To bylo nadlouho, abych vás tady zdržela až do Silvestra. Každopádně pojďme k tobě. Já se musím teďka zeptat, ty máš nějakého přítele, nebo jsi teďka sám? Ne, jsem single. Takže pokud mě chcete poznat, pište na e-mail lukáš@lukáš.cz. A tak představíš si nám nějak, jako, když to chceš udělat jako seznamku, velikosti, záliby. Reference vyloženě. Ty jo, tak. Pojď do toho. Je mi 27 let, jsem mladý, občas takový náladový, crazy. Když něco chci, tak proto třeba i vstanu ráno. Takže jsem takový. To děkujem, že jsi vstal dneska teda. A vy byste měli něco o mě říct, vy mě znáte třeba, i třeba po 2 pivech mě znáte, když si začnu povídat, že mám doma dveře. Je to úchyl. Jo, a rád koukám ženským na prsa. Jako jsem. Počkej, tak to mě teda zajímá, to no? je docela zajímavé. Takže ty jako normálně teda, jako seš na kluky, ale jako díváš se rád na kozy ženský. Ne, to koukám, jo. Ale já nevím, proč mě to fascinuje, já bych se o tom mohl bavit neustále. Já třeba jsem měl spolužečku na střední a ona měla prostě prsa jak Pamela Anderson a jediný, co já jsem dělal celou hodinu, jak jsem byl na ní otočenej a koukal jsem jí do výstřihu, mě to prostě fascinuje. Teďka prostě vidím u tebe přes tu košilku, Jančo, a já si říkám, yeah. To je docela zvláštní, to jo. A jsi jako na velký nebo na malý? No. Tak jako máte to obě dobrý. Co řekneš, jako. I takový to komáří píchnutí je v pohodě, ale spíš takový ty větší, no. Komáří spíš říkáme lentilky pod kobercem, ale to vůbec nevadí, tak prostě na velikosti nezáleží. Ano, že jo? na velikosti nezáleží. To je blbost. Na velikosti? Mně to je jakoby jedno, protože já to nepotřebuju, ale jakoby vím, že u těch druhých jakoby je to potřeba. Je to potřeba, no. Tak prostě záleží. Záleží. Nebudeme radši říkat, na kterou stranu záleží. Ne, ono se vždycky říká třeba, ještě se nenašel, aby se nevešel, nebo něco takového. Máte taky to heslo třeba? My máme, která si ho nepostaví, ta si ho nezaslouží. Tak. A tak to je, tím se řídíme my ženy. A já myslím, že tímhle bychom to mohli ukončit, pro dnešek se s vámi rozloučit. Luky, my ti moc děkujeme, že jsi za náma dorazil, že jsi kvůli nám vstal. Já vám děkuju, že jste mě dneska úplně probudili, že už dneska nebudu stát. No, spát. Každopádně doufám, že se budeme moci těšit někdy příště. Měj se krásně, ať se daří, no a my se společně uslyšíme opět zítra. Přesně.